ASLR, známé ruce.cz. A vítejte u takového jednoho malého módu jménem Forgotten Hope 2. Beznadějná naděje, dalo by se říct. Ztracená naděje. Forgotten Hope je úžasný mod z druhé světové války, jak můžete vidět na tomto videu, co je pozadí, do Battlefield 2. Ano, do Battlefield 2 z roku 2004 je tehle 32 gigový můj mod. Vy sice budete stovat 17 giga, ale z vaší součástí se stane obří mod, který je jako v skutku masakrální. Máte tady spoustu, opravdu velkou spoustu map. A je to zábava. Dáme si takovou ukázku. Tady dáme multiplayer. Create local. Dáme si conquest a dáme si takzvanou test mapu. Nebo firing range. Což je mapa, kde se ukáže, můžete si vyzkoušet zbraně, což tady bude Evropa a východní Afrika, 1939 až 1943. Chvilku si ukážem, co nabízí test range, podíváme se na zbraně, podíváme se na vozidla, podíváme se na mace a pak si dáme nějakou bitvu. Video chci udělat aspoň půlhodinový nebo 20-minutový, záleží. Jak se zdržíme. Loading je tady na téhle mapě v pohodě. Jak vidíte, optimalizuje to shader, aby to šlo co nejvíc plynule. Hru mám natankovanou na ultra detaily a běží stabilně na 60 fps+. Co jsem si zkoušel na s nejvíc AIčkama, největší mapu, tak to šlo 75-80 fps, úplně krásně. Jelikož to běží na Battlefield 2, kterou samozřejmě potřebujete mít nainstalovanou, abyste si mohli stáhnout nebo nainstalovat Forgotten Hope 2. A já nemám originál Battlefield 2, protože ten už dneska nesežene ten tak, to za prvý. A za druhý nefungují herní servery dneska. Takže ano, tohle je kreknutý Battlefield, přesně řečeno verze z GOG.com. Odkaz budete mít v komentářích ne na Battlefield, ten si musíte sehnat, ale na Forgotten Hope 2. Takže, dalo nám to Brity, anebo Němce. Dobře, takže budeme za Němce na chvilku. Axis and Allies Small Arms. Takže, jsem Grunt, obyčejný s Kar-98. Jak vidíte, která pěkný kope. Reload animace. To je triple creepy a správně to zacvakne. Ještě mám nůž. Mám granát. Nebel house. Watchpuntovat. Zatáhnout. Zahodit. To byl smoke, pozor. Tady se mám Louis gun. Tady minomet. Zadám elevaci. What? Já jsem si poznal. Já bych to spadnul tam na kopec. Ne, letělo to někam do háje. Dobře, minomet. Tady je německý minomet. M-
Machine Gewehr 34. Machine Gewehr 42. MG 13. MG 48. Ne, 81, to je protiletecká. To najdete na bombardérech. Tohle je co? Nemá tucha. A ještě není dojde na barnecu. Jinak tenhle mod, i když je na tady tu starou hru, tak je stále working progress. Manlicher. Je to ty italské karka, no. Tady jsou jungečko. Tady samozřejmě nemůžete střílet z ruky. Musíte si vytáhnout pipot. O, ne, já, tahle ta verze je na zelenou. Tak. Nádherné zvuky. Pistoli. Co to máme tady? Karkano. Karkano 1938. Super. To máme další Karkano. Karkano model 11. Okay. Tady s optikou. Jsi viděl, jak se chovají optiky. Úplně. Ale jak můžete vidět, tak vás trošku můžu zuzrát. Snipera na mapách najdete málo kdy. Tady karkas. Optikou. Gewehr. Samopal. Což je Beretta model 38. Jo, to kope jako prase. Jsem si rozložil kulomet. Tak je to Bredo Mode 37. Tady máme na rozložení raketomety, minomety a dvou hlavně tvé Luftwaffe drilling. Vole jen přesíka. Vždycky dva bročky. A pal. Dáme si na tanky. Co to bylo? Tady mám německé vozidla, takže začínáme. BMW 38 s MG 42, Sonderkraftwagen, Kiebelwagen, Rogue, Opel Blitz, protiletecký. Dvě MG 34, tady je s flakem. Dvoucementr je to i flak 38. Tady jsou italský traky. Half track s kanónem. Malý half track. Velitelský vozidlo italský. Velmi nahlas 222. Jo. Aha, mám 20%, tak to potom jo. Apply. 8 mm, nebo 20. Mám to ještě takhle stáhnu. Tak to je 20. MGčko. Tady Puma, kulometná. To bude taky 20. Jo. Tohle známe z War Thunderu, AS-ko. Je taky 20. Pozor, která střílí v jednotlivkách.
Panzer, Italiano Panzer, ve velmi nízké kvalitě textur. To zní hodně pěkně. Tak pozor, ten zní hodně pěkně, ten Fiat. OK. Panzer... Ne, to není Panzer, to je italský, to je Simovente. Nebo Karka... Já nevím, teďka, já jsem v těch italských tankách vůbec... Neznám. Karo Armado M1939. Jasně, velitel má dvojtej kilometr. Ne, 20 Janka. A levý tlačítko, pravý tlačítko, oboje. Hustý. Panzer 3. Správná optika. Dá se nadměřovat? Ne, nedá. Velmi rychlý reloading. Panzer 3. Nezapomeňme se v Rosve 39 až 41. Proto tady máme Tigr. O, ten fuk. Jinak přední střelec má MGčko. Vzadu. Halt! Fire! Nabijem si HEčka. A do baráku. Tak nabijem. Musíme počkat na zvuk. Krása. Tak. Mardr. Se momente. Mardr 1. Bohužel není tady L333. To byli Deutschlani. Letadla ještě, jsou tady ještě letadla, to vám hnedka ukážu. Jen si rychle projdeme britský vozidla. Takže Willis, super Willis s kulometem. Amerika. Briti. Tady britský nákladňáky, ty byly vždycky vtipný, upravený, tady s dvou liberkou. Tady Ferret, Scout Cara, M3 Zis, z artillerie, Bren z Vickersen, Bren jenom, velitelský, Daimler, něco ukradený od Rusáku, Bafford, Stuart, Crusader, Vickers, Crusader, M3 Lee, Grand, Sherman Mark 1, Sherman Mark 2, Matilda, Churchill, Bishop, a můj bože. Matilda, Valentine, předělaný na artillery. Tak, pow! A ještě spoze. Jinak Thompson, zbraň, co není známá tím, že kope, podle všech her. Myš jsem držel ve vzduchu. Tak dáme se na jednotlivky. Jo. Prej, že tam jsem nekope. Tak, britské letadlo. Vemem si Enfield. Alinecraft. Takže. Scout letadlo. Hurricane. Ale jaký? To je Mark 2. Mark 1. Takže začátek. Tady Mark 2 C-čko s bombama a od kanonama. Tady protitanková verze s Boforsema. Ty vole. Spitfire konečně.
Mark 5 Trov, P40 Warhawk. Ale ne, Bublifuk, a.k.a. Bullfighter. Tady spotter. Počkat, tak tohle je ta útočná varianta. Jo, to má bomby. Finále. Hardy, neboli ne námořní Swordfish. No a jak se tady lítá? No jako v Battlefieldu, myšej. A dnesky to nevím, že bys. Ta rychlost je pičovina, 370 za hodinu tohle. Tohle rychle by nájde. Pokusím přistát tady u německé techniky. Ježišmarja, tady je štor. Tam jako střelec zadní mám vykrská. Ale to udělám úplně jednoduše, já se takhle do taxíku léď, nebo jeď teda. Tak. Já se takhle do taxíku k jeepu. Ukážeme si německý letadla. Ano, můžete tam vidět Junkers 52 a Stuky. Takže, italský, Mancini. Bože. Pojmenuji to správně, aspoň MCčkou. Nebo jak to pojmenovali. Proč to tady nejde skoupit? Protože nejsem skopčák. To ne. Dobře. Jsem dělal zbytečku. Jo. Ona za toho asi fakt nepošla na sobě. Junkers 52 B2 štuka. Těma bombama. Jo. 250 a 50. V-strojvítka s 500. V-strojvítka s podem. V-strojvítka s bombou. A štorch. Lítkač. On nikdy nebyl vyzbraný. Je to tady k tomu, aby se to určovalo z palebený zóny, kam mají asi z artilery. Tady italská štuka mimochodem. A já jsem se zaničený, dám už dovat mini. A Junkers 52. Velmi skvělá na mapě jménem Polynéjský rad. Tink. Dobře, nemá to žádnou výzbroj, slouží to k výsadkářům. Výsadku parašutistu. Tak, tady je to Mancini. Takže máme MC200 Seata. Mám bomby, pravý tlačítko nebudu mačkat. Jo, to vypadá na 100 kilovky. Na levém tlačítku máte kanon, na pravém tlačítku máte kulomety, vysokorážní. Jo, to vědět. A hardy to zapíhlo. A jak se lítá v této hře jako útočí? Jednoduše, nalítáte na cíli, X-kem se přepnete do střelského režimu. Aby někdo v tom baráku tak je mrtvý, nebo poblíž. Ukážem tam, asi nebylný příklad, ale představ se, že tady na ulici jede auto. Cíl byl ale nejde. Dobře, dáme si normální bitvu. Ajíčka v téhle hře jsou velmi férový, přijde mi to, že jsou hodně dobře zpracovaný. Nejsou nějak jako načítovaný. Dáme si Omahu. Nebo jen D-Day si dáme. Omaha Beach. Dáme si Malej.
Vážně hraje tohle? Tak to vám dáme víc na hlas. No, tak jste se trošku navažili ty hudby ze 30. let. A jdeme dál. A je to, je to malá verze, takže ten je na jednu kapču rozhodný. Vemem si M1 Garant. A jsme v zákopek. Vítejte v Normandii. Let's go. Já bych neměl první. Čekal jsem, že to exploduje. Ano, Garant jde přebíjet. Že to je nemožný. No, není to nemožný, ale... Call of Duty vám říká, že nejde to přebíjet. Ano, ve skutečnosti jde, ale urefne vám to prsty. Jde na to dát bajonet? Ano, jde. Jde na to dát granátmeta? Ano, jde. Nemožné. Chlapci, jdete? Já tam nejdu sám. Let's go! Modernice k webečku. Jo, oni jsou tady pod kopcem. Tam se ubíjí. Jo, sorry, to je. Jo. Jo, sorry, to bylo náš. A saď to. Uf, dostal hoče. Náš? Dáme to nebo. Ne, nebyl. Let's go! Oh bože. Plamenomet, ahoj. M2. Já si popovídám s Jerikama. Jak jim lezou dolů ty gety? Tak mi to přijde strašně tmavý, tak tady ho nevidím. Killed it
No, tak ten plamenmet je na hodně. Tam nemůžu spavnout. Nevadí? No. Vyrazíme. Oni tam totiž je pod útokem. Jsou tady vlajčky s minama. To není dobrý. Bangladeva torpéda mám. Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.